není, ale já jsem tam hlavně kvůli těhle krásám. Ty krásy jsou opravdu, ty, jak ty, ty neživý, ta příroda, tak ta je prostě výjimečná na ty moje pohledy, výjimečná nejenom kvůli tomu, že vidí to opravdu masu, daleko větší plavidlo, než jste kdy viděli na moři, plout, a on se tam půjde bez kapitána, bludný Holanďan a 9 desetin ještě pod hladinou, takže prostě takovýhle mám tam plně. Pak tam samozřejmě přijdete a oblíbený prostě ptáček všech dětí a tak dále, i cestovatelské jako sen vidět ho, tak nevím, proč se jmenuje Tučňák vůbec, nevím, jak to ty naši obroditelé tady, jako, nebo ty naši, co tady vytvářeli ty názvy, nevím, protože my to neviděli asi v tu danou chvíli, jo. Protože pravda je, že dřív, než ho vidíte, tak ho cítíte, jo. Takže by se měl jmenovat Smraďoch třeba, on spíš, jo. A protože je to velkodrůbežárna, nebo otevřený, jakoby polné na otevřeným, jakoby prostranství, jo, to je tisíce hlavy, já nevím, hejno, vlastně tělen z těch, nebo říká se hejno, ale říká se, no to je jedno, prostě ptáci pitomí, a kolonie, jo, tak to majte, tak kolonie Smraďochů. A já ten Smrad cítím z té fotky, je to peklo. Jo. Ale zvířena je tam prostě v klidu, protože člověk tam nedělá bordel. A ne, vlastně tam není tam nikde nějak zastoupený, jako trvalé, tam kromě staně, takže tam svatý klídek. Pout tady tohle je ocas třeba, jo, to poznáte, doufám. Normální kolorek toho běhu života. Tady ukazuju ne vítězství, ale minus 2 stupně. Jo. Ono byste to poznali, protože jestli tam nebylo nic omračujícího předtím, tak teďka tam nebylo vůbec nic, kdybych vylezl z té vody. To se schová jak do ulity a je to fakt kosa. Mega kosa, ale to moře nezamrzá. Ale jel jsem tam hlavně kvůli tomu, že oni ty horský hřebeny nejsou jenom definovaný tak vlastně typicky, co máme jenom nějaký Himalaj, Karakorám, Hindukuš, kde je pár, nebo ale Jižní Amerika, kde je pár. Tady to jsou obrovský pohoří, několik obrovských pohoří a s nedočenýma štítama. Prostě nejsou to dočený vrcholy, takže vy si tam prostě můžete užít svobodu, nejenom toho pohybu, ale i to, že vlastně vylezete nahoru a taky pak jako se divíte, jak se vlastně vůbec máte dostat dolů, jo? Protože třeba mají level. No nic, to je, dojdeme, já teďka udělám ten kousínek filmového shotu, ale to je jenom level a dělám nějaký obrázek, i zase filmový, který poběží a podkecá se sám. Nakonec ta cesta, která se tam vylezla, dostala takový poetický název Bloody Nose. Jo. Takže to je, takže tak asi, no. Tak jo, tohle to máme, jedeme ukázku z dokončeného dokumentu z Antarktidy, který, hele, tady to jsem podělal, tak já to musím tady posunout, tak vydržte chvilinku. Někdo si sjede na lyžích, anebo se jenom tam projdete, anebo si prostě vezmete cepíně a zaťukáte si na nejbližší seraku. To je prostě potřeba odvolat ty předchozí dny, které byly natlakované opravdu silnými zážitky a především nervy. Thank you.
Antarktida je specifické místo, kde vlastně dlouhodobě člověk krom nějakých stanic vlastně nemá trvalý osídlení a je to za ní tím, že je to místo, které je krutý, přírodně krutý. Přesto, ať si myslíme, že to je jenom země ledu, tak chyba lávky, ta příroda je daleko vynalézavější, dokáže tam mít svoje vlastní posly, tvory nebo respektive obyvatele. A ať je to v podobě tučňáku, ať je to v podobě verlin a tuleňů, který si tam vyloženě lebedějí a užívají si toho klidu, který vlastně jinde na téhle planetě nemůžete v takovéhle míře najít, tak tam si nebude uvědomu krásu a tu vynalézavost té přírody, která se mi tam v takovéhle podobě zrcadlí. Svět máme ošáhný, máme přes Google Earth, máme prokoukaný na všechny místa do jednotlivých bodů, můžeme si některé místa natáčet na 3D, nicméně jsou pořád dneška místa bílý a nejenom bílý tím, že tam je led, a to je právě třeba Antarktida, ale kvůli tomu, že tam ještě nikdo nebyl. A když projíždíte těmhle s těma kanálama a hledáte ty svoje vlastní cíle, kde vlastně ty zvrácené naše potřeby, líst na kopec, letět z kopce na paraglidu nebo sjet na lyžích, když hledáte tenhle cíl, tak většinou máte s čím porovnávat. Nemáte, kdo by vám řekl, hele, tady tudy běž, šlapej nahoru a tady tudy se spust dolů. Takhle to nefunguje, tam je ještě místo právě panenský. A když hledáme tohle místo, tak to znamená opravdu hledat. To znamená objevovat. My proplouváme místy a teprve ten svůj vlastní cíl nacházíme tím, že ohledáváme tu krajinu a řekneme, hele, tohle to bude dobrý. Tak něco nějaký poselství, který jsem si akorát tak četl možná v knížkách, když se opravdu vydávali na nějaký poutě přes velký planiny, pevnický, anebo naopak, když se ukrajovali proti námořní ledovou míst, který neměli ještě předtím žádný pojmenování, tak tohle to místo má všechno nabízí v jednu. To je package, který je prostě fantastický a jmenuje se právě Antarktida. Tak, nic vám neukážu, to je zase na pokračování, jo? To by se museli přijít ještě jednou. Tak, jedeme dál. To znamená, že ano, to je Antarktida, jeden zase z dokončených dokumentů, dokumentům se ještě vrátím. Nicméně to máte ze všim jako v tom životě, to znamená, že když si dáte nějaký složitější cíl, a teďka řeknu, že ten cíl třeba je barák, jo? Barák jako váš sen, to znamená, už se tam vidíte, jak v něm bydlíte, jak už tam budete mít tu pohodu, jak ráno vylezete na tu terasu a prostě bude vás tam být tato sluníčko a krásný prostředí, cvrdlející ptáci a tak dále. Jasně. Ale všechno to má jako svoje návaznosti, to znamená, že nejprve vykupe se díla, udělají se základy a než to vlastně dosáhne se toho snu, tak děláte spoustu kroků. U toho baráku tam jako máte pořád, že se vám to nestrácí a nemáte to pod tlakem třeba okamžitý časovosti, že musíte běžet vlastně v podstatě opravdu sprint, aby nebyli jste vlastně dochycený hlavně tím, že vlastně nebožíte ten život, nebo respektive, že vám jde o život. To znamená, že ten sen v tom horolezecký, když si ho naplánujete, tak je to jednoduchý, jo. Jak on to vypadá složitě, ne, přitáhnete prostě nějaký obrázek, jo, a jako on řekne, hele, vole, tady kuchně, to je pěkný, ne, a on říká, ty krás, co to je, jo. A on říká, on je chopec krásný, a on říká, no to, to je super, a to je jako nevylezení, jo, a on říká, no jasně, to je nevylezení. A kde to je? A říkám, to je jedno, ne, ale a ty to myslím, že tak je jedno, ale je to hezký, ne? A on říkal, jasno, takhle tam uděláme cestu, jo, a tady takhle, jo. A on říkal, no a takhle, počkej, jako to bude to, a teďka začíná trošku rozebírat. A u prvního piva jako je taková opatrnost a u pátýho už máme vylezeno, jo. Už je tam vylezeno a už jsme udělali u druhého kopce, takže ono všechno má svoje samozřejmě nějaký jakoby ty zpětní vás vylezená, že když se do toho pustíte, tak v tu chvíli je to prostě úplně jiný, všechno se změní, ta optika se úplně změní, protože najednou se stáváte součástí nějakého velkého boje, dlouhého boje, kde není to tak na dlouhý čas, jakoby několika let, než dostavíte barák nebo třeba dvou let, ale je to poměrně rychlý, je to urychlený způsob vlastně týhle z té výstavby a sklízíte veškerý ten vlastně, jak jsem říkal, ten díl toho svého rozhodnutí. A v tu chvíli je jedna z důležitých věcí nestratit ten smysl, proč to chcete dělat. A
kde a jak vlastně jste si to vybrali, kde vlastně se dá vlastně přespat, udělat tu logistiku správně, protože chyby se neodpouštějí a chyby se nesmějí dělat v tomto případě. Oni přijdou překvapení, ale chyby se dělat nesmí a nesmí se vlastně na ně vůbec přepouštět to, že byste je udělali. Když jo, tak to jsou samozřejmě jsme chybující základu jako lidi, ale jde o to, že to nesmí být to žádný takový ty už od základu vystavěný špatně ty základy, jinak vám ten barák prostě celý spadne. Takže když se opravdu do toho celkovýho, vlastně to celkový toho obrazu, tak najednou vidíte, že jste ztracený. Jo? Ztracený v tom prostoru a to je jenom část, kdy stoupáte nahoru. A pak nahoru, že se najednou podíváte a na obě dvě strany prostě je to břit a říkáte si, no tak to jsem v čulu, tak jsem na vrcholu, hurá, jo? Všichni mě vidíte, vlastně nikdo vás nevidí, jo? A já vás jim nezachrání a dolů. Takže to je samozřejmě jedna z věcí. Jak jsem mluvil o tom, že to chargování, tak jako máme nějaký způsob jakoby vybíjení se, ale potřeba i doplnění. Doplnění je samozřejmě a existuje různě. Ta rodina je důležitá součást a samozřejmě potřeba je vyvenčit, nehledě, že i já se potřebuji odpočinout, ale to srdce horolezecky tady pořád bije a já prostě v základu jsem vlastně především skalkař. Jo? A ať se to nezdá, tak i třeba, jak se tady definuje, spíš pískař, jo? Protože můj základní jakoby, pohyb je spíš tady doma, když to vezmu časově. A neberu jenom to, že 10% z té výpravy pak se někde zalezu, jo, vždycky z toho času, třeba z toho měsíce a půl. Jo. Takže já pak to řeším tak, že potřebuji si oddechnout, potřebuji nabrat tu energii a nabírám i průběhu roku pravidelně. Pravidelně si dělám vždycky mezi tím nějaký ten oddech a hlavně si dávám tu otázku, nejen jestli se fyzická stránka v pohodě, ale jestli ta psychika to chce. Já se do toho prostě nutit nebudu. Nebudu a nemůžu, protože to je přilejvání na pánev, rozhavenou pánev, jakákoliv vlastně už takový jakoby disharmonie, jenom vám se tam mocní a startuje a může se vám vymstít a druhý pokus víme, že zatím nikdo z nás se jako nemá zaručené, jo, v tom životě. Takže to jako vlastně tohle se nepodcením. Nicméně našel jsem takový místo, který je prostě úplně úžasný. Pro ten život právě společný a vlastně i dodrží se ten základní, zalezete si, máte tam moře, cachtáte se v něm, jo, slaníte dolů, uspokojíte i tu druhou stránku, to znamená hned jste v baru, jo, takže i to alkoholické srdce, jako prostě je to prostě rodinu hodiny, jak mají být. Samozřejmě, když řeknu svý dcerce, jedeme domů, tak uděláme mrtvolku. To je pro mě zase výkaz toho, že je zdravá. Jo. Prostě nemá ráda školu, jo, takže jasně, jako proč by jí ale být ráda, když jí tam učej, že jo, učejí tam jako jiné věci a vlastně zároveň učej, takže se jí tam nechce, jo. Nicméně je opravdu velice dobrá a šikovná, což jako mě dává takový jako vnitřní klid a zatím i jako poměrně pohledná, takže to prodejní, jo, takže kus nějakého důchodu tam jako na to vidí, jo, takže takže ona se prostě třeba dobře hejbe. Tak podpořme to, co vlastně je v ní dobrý a základně naskládaný. A tím myslím, že je jako švihlá, že by nebyla chytrá, ale není prostě studijní, jako zatím teďka moc jako se neprojeví jako studijní typ, nicméně průsely nemáme, jo? Ale není to žádný takový ten uvědomělý student. Jo? Nicméně dělá takový, já jsem to nazval a udělal jsem takový, to by měli ze mě ty naši buditelé radost, já jsem to nazval, když jsem přijel do Ameriky a viděl jsem to, poprvé v paru, takový ty slečny, jo, takový ty pěkný, jak se tam kroutí okolo ty tyče, tak se mi to líbilo. A nicméně, když pak přišla za mnou moje dcerka, a to ještě měla nebyla svět, jo, přišla za mnou a řekla mi, že tatínku, já bych to chtěla taky dělat. Jo. Bylo jí nějaký 6,5. Jo. A já říkám, ty, jako, co chceš dělat? A bylo takový ty tyče, já jsem říkal, ježiši, kurva toč, jako, kurva toč, nebudeš dělat děťátku, to jsem si řekl v duchu, já říkám, tak to je moc dobrý nápad, teďka už je to sport, jo, a bude to možná i olympijský, takže to je jedno, co bude dělat, jo, ale vím, že v tomhle případě, když i budete v tomhle, tak možná bude vydělávat líp než tatínek a bude spokojená, a o to jde, aby dítě bylo spokojené. Nicméně, dítě vás taky trápí pořád v životě, že jo, tak proč to dítě taky nepotrápit, takže ona měla ráda a má ráda lezení hlavně na nervy a v momentě,
momenty, kdy můžete to trošku vrátit, jo, a přesto u nás pořád otevře, tatínku, udělej mi ho, tačko, tatínku, udělej, Věku, já si chci zalíst, dej mi chvilku pokoj, jako, tak pojď si zalíst taky, a já nechci, já si houpačku, no, tak já říkám, tak já ti udělám houpačku, a říká, je to osobní, takový tam, tak pojď s tím rchot, já ti dám kotel. Dneska byla tam dolezla a říká, tatínku, já se bojím, mě se to nezdá, že by to bylo dobrý nápad. A já říkám, no, a to bude dobrý. A taky se mi to úplně nestálo. Pak jsem si říkal, no tak, no, tak to uděláme jinak, že jo, tak si když tak pak uděláme nový děťátko. Tak, a říkám, skoč, to bude dobrý. No, no tak jenom takový malinký vsuvka, no, tak jenom. Takže radost samozřejmě s tím vždycky je spojená, je samozřejmě malinkou škodolivostí, že? Takže dopadlo, jasně, nějaké běhání na běžkách, na to zase těším. Když máte samozřejmě tu barevnost peří trošku větší, tak nemusíte běžet, protože kdo doběhne 50 km okruh, že jo, i ze 50, tak dostane za to nějakou odměnu, nějakou medaili, jo? Tak já díky tomu, že běhám jenom firemní štafetu, tak dostanu taky tu medaili jenom za 3 km, takže... Spravedlnost na světě neexistuje, to už jsem se naučil, takže dobrý, lítám tu přednáška, lítám ze všech možných směrů a za ten rok, vlastně za ten i den, vlastně ten, kdy já ubíhám jako lidi právě expedice, tak vlastně budu jezdit nějakých 50 tisíc kiláků na v té káře, takže to je neuvěřitelné času. Přemýšlel jsem, že bych si najmul nějakého řidiče, jo, tak jsem to řekl doma. Klára řekla, že by jezdila se mnou, a tak jsme vyřešili, kdo bude hlídat dítě, takže nemůžete dát dobrý, no tak OK, tak, takže to, takže, a to kdybych si našel nějakou ženskou, tak to ani náhodou, no tak, takže zase jezdím to sám, no, takže takhle to je. Ty zajímavé ty, vlastně ty propojitky, jako nebo takový ty destinace, co vám nabídne, no, ten život, tak to je krafat, no, to je dobrý, tak krafím někde pro firmy, ale pak mě pozval vlastně můj kamarád, Pepa, nebo Josef Prokeš, úžasný chlapík, který je farář v Lomci, ještě s tím je spojený v Lomci, to je takový uprostřed lesa, nebo ve lese, takový krásný místo, krásný kostel s atypickým oltářem, který je uprostřed té budovy, a ne vůbec v tom průčelí, nebo v tom čele toho té budovy, v té lodi, a ještě tam je klášter, větíšský, je píšek. A teďka on mi říká, hele Máru, přijeď, tady jako prostě pro ty moje farníky, ty něco tady řekneš, a já tam přijel, rozsvícený den, tady mi bylo zatemněno, tak si představte, že bylo rozsvícený den, byli jsme venku, tam byl překrásný venkovní oltář, od Pleskota, od úžasného architekta, udělali fakt jako nádherný, a ten mi říkal, tak promítej tady, a říkal, ty jsi se zvláznil jako, tak ty jsi se fakt jako ulít, normálně, to se nedá, to nic se bude vidět. Já jdu pryč a on říkal, no a ty lidi přišli. A on říkal, a co já mám dělat jako před nima? Říkal, hodinu a půl povídej. A on říkal, což ne? To je jako kdyby chtěl od České filharmonie, aby zahrála, když si zapomněla doma nástroje. Jo, to prostě nefunguje, že mám tady tancovat nebo co. Tak jsem pak povídal a udělal jsem takový jakoby systém, že jsem na někoho vždycky ukázal prstem. Já jsem se to naučil i od amerického prezidenta, jo. Ukážete a on se začne bát. Počet má určitě něco špatného, se pak zase někoho dalšího si vyberete. A takhle vydržíte hodinu a půl, je prostě masakrovat ty lidi, jo. A pak přišlo i osvícení. Přímo v tom otáře, jo. Měl jsem opravdu zajímavý publikum. A shodou okolností teďka před 14 dněma, takhle to akorát sepisuju, jsem měl taky zase další dobrou pobídku vlastně od Pepy, a to jsem měl přímo ze Švajců, jako z Mamutu, jsem měl rovnou si sednu do basy. A volal mi akorát můj kamarád Matěj a říká, hele, co děláš? Já mám teďka slavný narozeně, já říkám, jedu ze Švajců a jedu rovnou do basy. Říká, chvilku ticho, říká, co jsi proved? A říkám, no, a než jsem to stačil, já to za tebe zaplatím.
Tak jsem říkal, ale já tam zatím jenom na hodinu a půl, ale platit můžeš, jo, to není problém. Svatba s mamutem, která proběhla, byla úžasná, je to opravdu dobrý holpor, protože najednou se dostanete z toho světa našeho, těch vlastně těch, teďka říkám, že to je špatné, jo, naše zemička jako 10 milionů, ale tam venku kouká další miliarda, no, jako lidí, a je to úplně jiný za první biznis, a za druhý jako oslovujete daleko větší část, když z vás vezme nějaká globální firma, protože ona vám leští to peří, že jo, a vy vlastně na tom už nějakým způsobem pak jedete. Takže to je jedna z věcí, která se povedla. Prokousat se někam dál, prokousat se dál vlastně ze zemičky, kde nemáme žádný hory, nejsme tradiční velehorská země, přesto ta tradice lezení tady je velice hluboká, a nebo to mnoha generační a velice kvalitní. Jo. No nic, to je prostě jedna z věcí. Kiazory, pláva, kopec, nějaký nezajímavý, co se týče na pohled, nebo na takový to, ten sluch lidský, nevylezená stěna, povedla se vylíz nakonec na druhý pokus, je to 6000 kopec mezi těma obrovskýma kopcema, který ji obtáčí, nebo obtéká, kdyby se to takhle dalo říct, tak nakonec jsme vylezli cestu právě se Zdenkem, nebo alias Vůkem, s Vůkem jedním, háčkovitým, tak se nakonec povedlo tohle dolíst, lezení bylo na prd, tentokrát tam jsme se navzájem podporovali, protože on byl takový trošku jako pesimističtější a já byl zase nebezpečný optimista, takže to se krásně vyrovná a leze se jak prostě jak z patesu. Proč to říkám? Protože ten náš kopec vlastně byl opravdu utopený a je utopený okolo obrovských kopců z jedné strany, kde tam vlastně to máte potom definovaný těma vlastně největšíma štítama, kam se hrne nějaký stádo lidí a proč ne, že jo? Ať si to dělají, jak chtějí. Já doufám, že ten Číňan nakonec na ten Everest tu lanovku udělá, jo? Protože to byl dobrý biznis ještě a určitě jako množství by se to vyplatilo. Mohli by taky udělat takový lanovku třeba jednou za čas, třeba bez nějakého kyslíku, to bylo takzvaná Varvej, jo. Já jsem hned jako vymyslel, že by to byl dobrý dárkový poukaz, když se chcete někoho zbavit. Zážitkovej vyloženě. No, poslední zážitek, největší zážitek, ono se to dá jako všelijak jako už modulovat. No, takže to je tak, z tohle z toho prostě takový jako rychlý, hrubý materiál, z tohle z toho zatím žádný dokument není a tady to vypneme, to už nedá se nic dělat, to už nestíháme, Kiazory, a hele, a to, tak to já jsem takhle trošku přeskočil, to nevadí, taky do toho doles, tak ten je taky dobrý, taky dobrý. Pojď! Přichází na vršky a zory. Absolutně výrobí. Ale je to... Na těch 6000 zima. Je to nová máme! To je dobré. Já si myslím, že ty impertinence další není potřeba říkat, prostě máme se rádi, jo, takže takhle to je. Nicméně dobrý, dokončená cesta, dostali jsme se dokonce s takovým malinkým prdíkem, pazvrdečkem jsme se dostali na hlavní stránku Lidových novin, hned pod obchodní válku z USA, trumpeta tam hrozí celému světu, takže jako dobrý, no nic. Proběhl Nanga Parbat, to bude úplně závěrečně potom krátký filmový výstup, protože to je další dokončený dokument, nehledě na to, že Honzi tady pobíhá, Honzi Čumák alias Čumáček, aspoň tak já mu teda říkám, sňatkový podvodník, tak ten dotáčí teďka další dokument, který je spojený vlastně s Čamlánkem, s toho vidíte jenom takový krátký výsek, protože to mi šlo v háček, protože ten říkal, já nemám co promítat, tak já to budu. Za chvilku můžete jít na jeho přednášku, bude lepší, protože on aspoň bude vidět aktuální věci. Nicméně, Nanga Parbat, největší stěna téhle planety, má téměř 5 kilometrů, průser, na který jsem se už vlastně ocitl po druhý, úžasný země, která se nazývá Pakistán, s úžasnýma lidma, protože tenhle ta země úplně vůbec netrpí, protože jsem sundal z toho nějakou nálepku, asi číslo, no to je škoda. Tak
Tak úžasně je to v tom, že vlastně ona není deformovaná tím turismem. A jestli můžu doporučit, tak tam určitě jete. Nemyslím si, že by to nějak zásadně jako změnilo ten poměr. Jo. Vemte si, že v tom severní části, kde máme tři pohoří, jak západní Himalaj, kde dobíhá právě ta největší dominanta, to je Nangkarpadba, který je okolo obtáčený řekou Indus a vlastně tvoří to zároveň nejhlubší údolí na světě, protože je rozdíl přes 7 km. Od toho vršku a to údolí je necelý 20 km, jako by toho ten zářez nebo ten mádr té řeky, tak je tam další, to je Hindukuš a Karakura. A tyhle si tři pohoří, tyhle si nádherný, tři rozdílný, úplně rozdílný pohoří na pohled i na tu vegetaci, tak každoročně navštíví 5000 lidí. Jo, to by si jeden zatleskal, tak Padožbachu to máme, když je pěkný víkend, takže za den, jo. Takže tahle země je opravdu země hrdlořezu, jo, pod islámským sluncem, třeba tenhle ten, no, to je jasný, zabiják, jo. Tak navštívíte ty lidi a oni jsou úžasní, oni vám nabídnou z toho těžkého života to maximum, co můžou. A já kdybych se narodil s vědomím tohle z toho, že jsem se narodil, ten už žiju tady, tohle z toho, že existuje, jo, a narodil jsem se tam nějaký mamince, jo, tak to je normálně, se tam rovnou podříznu, nebo zase do ní zalezu, jo, protože, a řeknu, odnes mě jinam, jo, protože tam je těžký žití, jako fakt těžký žití. A ty lidi jsou prostě úžasní, no? Já je mám rád. No, nicméně lezeme a zase jsme to podělali, takže dolezli jsme nahoru, na Nangkarpadbu mám vlastně primát, nebo takový fakt takovou vlastně úspěšnost v tom, že určitě nejsem dobrý v lezení nahoru, když jsem na vršku stál z druhé strany, tak ale jsem nejúspěšnější, co se týče sestupu. Jo? A tam alpsky byl udělaný americký výstup tou stěnou, tak ale oni pak slezli po fixech vlastně Korejců, kteří to vyfixovali až nahoru. Tentokrát už tam žádný fixy nejsou, takže já už po druhý to slejzal přes 4 km. A to ne, že se otečíte do údolí a slejzáte, ale prostě opravdu lezete dolů. Takže 4 km slejzat, to je opravdu dobrý. A v tom mám jako opravdu, to vím, že jsem hvězdný. No? Takže v lezení nahoru určitě ne, ale ještě by měl více pít taky za slejzání. To teda ještě asi nedostanu, ale když tak to vymyslete. Jo. Takže ve zdrhání jsem jako zatím úspěšný. Takže po druhý jsem slezl, tady tuhle fotku jsem nazval Mastná hlava. Tady by myslím nic jiného, než že se tam zase vrátím. Takže dobrý, nepovedlo se. Závěrečný úpravu filmu bude potom vlastně bude věnovaný právě tuhle takový týzlu, s kterým už jsem udělal dokument na Neznámka Parvatu, který by taky měl běžet tenhle podzim ještě v televizích, tak doufám, že to prosadíme. Nicméně jsem psal a píšu, jo. Ne, že bych byl nějaký velký psavec, jak to říká moje vlastně vždycky redaktor, nebo ta šéfredaktorka, která to, nebo ta korektorka a vůbec jako ten celý ansábl, jako, že by vždycky vzali tu knihu do ruky, jo, a jeho listovali a ona tak jako, takhle jsem na to koukal a říká, je dobře, Marku, že je tam hodně obrázků. Takže, jo, ale nicméně, jak to vždycky říkám, jo, prostě ono to má úspěšnost, ta první bílá se vyprodala, tady mám poslední kus, ta už není, aspoň co se týče velkoskladu, možná, že ještě na půl, tak bude, ta se vyprodala, byly dva dotisky, tyhle si černý už je taky vlastně druhý dotisk a prodává se dál, jo, nezapomeňte, že budou Vánoce. A heslem jako každému, tuhle knihu do každé rodiny, aspoň minimálně jednu každému z rodiny, ale, takže, pak budete mít Vánoce, vy veselý, já šťastný. Takže tím si můžeme hodit na zájem dobře. Nicméně, tam někdo na začátku řekl, že ta kniha je dobrá, a mě se to vyplatilo i po druhý, vlastně tohle z toho, že někdo prostě takhle řekl, ten druhý, co si to koupil, tak zjistil, že tam je prd, jo? Že se nechal napálit, ale jak ta je česká povaha, tak to doporučil třetímu. Takhle se to dá řetězit, jo. Až teďka vlastně padla kosa na kámen a někdo se ptal, kdo to vlastně řekl.